Ajuna el Dara. Polévku. Tady je nějaká cesta. Tam se dá určitě opatru níž k tomu reaktoru, tady nebo... Tady je cesta do zóny smrti, to vidíš už tím, jak to vidíme, no, a je tam elektřina nahoře, takže když projdeš, tak ti to tady vlastně elektricky zabije, no. Tady visí dráty plus a minus, takhle tady visí. No, a ty musíš... dva plus minus, oba dva tady visí, no, ty musíš jo, a tady tam... prostě přijdete, drkneš o to hlavou a jsi mrtvej. No, kde by to tady mohlo být? Ne? Tady je vlastně to pivo, tady se opili pivem. Tady byla houpačka, tady se věšeli ty lidi. Ty, co to nepřežili, tak tady se už oběsili. Tady vidíme. Můžeme si tady vodný suvenýr, nemůžem. Jo, a tady nad tím ten vůz s pivem jel. A tady je sud plnej radioaktivity, to už vyteklo. No. To je radioaktivní pivo, to tady právě, a tady to pokračuje dál. Tady vidíte, že ta cesta byla docela vytížená. A tamhle je velký dům. Na stromě. Byl jsi tam? Ne, tam se nedá jít. Aha, jak to? Hele, tady ale. Podívej, tady je tajná skrýž. Tady je tajná skrýž, to mi se nevšim ještě. Máš motičku? Vyšťourni to tam něčím. Pak to tam až dotočíš. Ne, to musíme natočit, no, to musí motička, to... Motička je na druhé straně, rádky. Aha, jo, tam je to nebezpečný vlastně. Tady nejde, musí si ukázat, proč je tady ještě. Teď jim ukazuju tvůj zádek. To je perfektní. Musíme to rozdělit na hodně dílu, takže to budou 10 minutovky. No, tady je vyhlídka, jo. Já teda nevím, já bych tam nešel. Jako. Jako, můžeš se odvážit, jo, jako pro, tady je nádrž jinak. No, ale je zakurtovaná, počkej. No a hlavně je prořízlá díra do ní. Tady je obdélníková díra velká. Někdo tam udělal čtvr. Já nevím, já, jestli tam chceš tak tam dělá, já tě ze spoda tahat nebudu z toho srázu. Ty bys mě musel dát nějakou fošnu, jako tady, ale tak ono stejně se tam nedá postavit na ten dům smrti. Vyhlídka smrti. Já nemám fošnu tady žádnou. Tady je lavička. Lavička? Tady. Talířek je tady. Tady druhá, no. Tady máš pucle s poníkama, to je potom, po... Ano, ano, ano. Jak se jmenoval ten youtuber, co dělá ty poníky? Pony. Ne. Mahabo. Ne. Danny. Jak dělá parkour, vole, s tím? Kerry. Kirsten. And... Jak on se jmenuje? Dement, vole, ten druhej. Dement. Dement, no. To je Danny, ale. A, hele, a pozor, teď se má zakopnout trubka od reaktoru. Trubka můžeme od... se podívat, podíváš se, kudy vede, jako. Můžeme se podívat, kudy vede trubka od reaktoru. No, počkej, drž to. Ty mi rozbíš můj reaktor. Můžeme rozbít reaktor. Zjistíme, kam vede trubka a to nás zavede úplně k reaktoru. Počkej, musíme na to chytře, jako, jo, pozor. Trubka vedoucí k reaktoru. Takhle se opravuje reaktor. Takhle k reaktoru to vede. Třeba zjistí, kde je ten reaktor. Čeho, kam to vede? Ne, to tě úplně také vede, to tě táhne v opačným směrem, podívej. A? Tak a je konec k záhady trubky, vole. Takže vidíme, že zde byl reaktor. No, tady můžeš vidět bohořelej kus. Jo, tím topili v tom reaktoru. Tím topili asi. Já jsem tady zakopl nějaký úplně vražebnej, ale pahej, jo. Už není. No a tady na tom místě potom můžete pak v budoucích letech vidět zaparkovaný vozy. Tady je tajná skrýž, to už je vstup do podzemí. Tady je křížek. Jinak tady je domeček, krásný, jo? A tamhle je auto, který má technickou. No nemá. To tam je a dvoupatrový domeček. To je, no, tam se dá jít, tam to můžeš požebřit. A tady je prosím moje elektrostanice. Jo. Tady můžeš říct ty, o to tam jde, ty jsi elektrikář správnej. Tak tady můžeš ukázat přesně, o co tam jde. Tady vlastně jsou schody, ale dřív tu byl asi nějaký elektroměrový dva rozvaděče. Tady můžete povšimnout, že jsou dvě montážní místa. A tady vede ten přívod, na který my se budeme napojovat, který není teda pod proudem, protože vidíte, že se dotýkám a nic to nedělá. Co ty reaktory jsou totiž vyplý. Jo, ale tady vidíme, nevíme kam to vede. Tady je nějaký tlustý vodič, který nevíme kam vede. Ale pod proudem není a hlavně je tady plus a minus a mezi, takže to je stejnosměr. A tady jsou fakt historický vodič z 20. let, možná ještě starší, kaučukovej. Jo, vidíte, že ta izolace není vytvrdlá, je to opravdu hezký vodič, to vede úplně někam jinam. A tohle vede pravděpodobně do té chaty tam nahoře, kam jsme se byli dívat. Jo, a tady vidíte, že tady je ten pokračování ty vody z reaktoru. Tady je teda vývodka, kolínko.
jo, kolínko na reaktor. A tady jsem vlastně to bylo jak napojený. To kolínko, a to jak se to rozpojilo, tak ten reaktor bouchnul. Si myslím jako. To je určitě tak, a tady je plot. A tady je vlastně takový nájezd pro invalidy. Jo, když nemůžete chodit a jezdíte na vozíku, tak tady je nájezd na vozík. A tady je průchod smrti. Tady byla a zásuvka asi nějaká. Vede to nikam. Jako všechno tady. Jo, tady je fakt jako nebezpečný lidi, nechoďte sem. Tady je vlastně vodoměr tady byl. A Miller tady je a... Já odpovídám tady 120 kářovi. Co chtěl 120 kář? Tady vidíme, že to je velmi vachlatý. Je to tady třeba tady ta plaňka úplně se rozpojuje sama od sebe. Tato ta plaňka bude výborně hořet v novém reaktoru zvaným Petri. A vidíme, že tady jsou i sousedi. No, a tady, na to. Tady pak tady na tom rohu takhle přijdou krásně stromečky. Zase házet, to by se nebylo dáme od sousedu vidět. Mm. Jau, macha. Tady vražedná věc, to musíme zapálit. A tamhle je značka. To je druhá, no, to tamhle tří. Aha, X. Já už jsem na ní koukal. To je označení toho reaktoru. Já už jsem na ní koukal minule, to je právě akorát je trošku potuněná, ale to já si pokrám do dílny tam. To je skoro jak mám já na Feldě podobná. Jo, to je ono. Hele, je to do roku 2002. Jo. STK je 2002. Takže ten barák v 2002 ještě určitě jezdil. To je pravda, no. Takže dnes se přesně dál, tady jsou ty reaktorové tyče. Všude, no. Rozházený, to je září. Tady byl ten sud s tím, co je dole. Jak to vybouchlo, tak ten to vymrštilo až. Jo, tam. Ale tady jsou zase ty vražební pahajely. No, a tady tak když pojdem vejš, no. Když půjdeš vejš, tady máš radioaktivní houby. Jo, ty tady vlastně rostou a rostou také vysoko. Jak se kláte? Tady úplně vidíme, jak to odfouklo tu střechu. A tady vidíš krásný kovový prostě trubky, ze který tady pak vyřežu. Tady je vykopu až dolů a z nich budou sloupky na bránu. Tady můžeš jít na vyhlídku, tady uvidíš krásně tu vodu. Jo. Ale tady do toho dolů bych nesoupal radši. Tam je to nebezpečný, no. Měli děcka, no. Tam padaly děti. Tady můžeš jít takhle, čekaj tady. To je docela pro děti. No, tam můžeš jít místo mě tady doprava, tam vidíš dobře výhledově. To je jako... Jo takhle, tady měli druhý schod. No. Jo a tady vidíme výhledový. Tady můžeš ukázat takhle z vrchu, jak to vypadá celkově. Tady vidíte reaktor prostě. Tady vidíte ty stromy, co vyrostly skrz tu cestu příjezdovou. Tam vidíme vzadu v pozadí ten vybouraný vůz s pivem. A tady vidíme zřícenou zeď. No a tady můžeš také vidět krásně, jak tam stál prostě ta budova toho reaktoru a už tam byl jenom ten komín. Jo, ale ten velení byl dole, takže oni vlastně jsou ochráněni. No, ty byly pod zemí schovaný, aby ani Američani nenašli, proto je na tom ta tráva a stromy, že? A proto tak dobře rostou. No. Tam jsme neviděli tu budovu, tam jedinou, co byla zachovaná po výbuchu na tom. A to bychom se mohli podívat ještě, ať to máme aspoň 30 minut. To můžeme se podívat na budovu. Musíme rozdělit na dvě videa, ještě musíme udělat rozloučení s diváky, protože přeci to musíte vidět v dalším videu, to nemůžete vidět hned. Se bojím, že tady ty schůdky docela se motají. Spíš tady ty. No ty jako není radno používat, tady si musí našlápnout. Tady je okapový hák pěkný. Ten si vem, ten se bude hodit. Ten si dáme hodin, ten dám do sběru. Ne, ten dáš na chalupu. Ten je nějaký krásný. Železný, vyndej to. To je další týž do reaktoru a už je tady dlouho. Pozor, Kuba vyndává týž z reaktoru. No, vede to. Tam to ale nevede, nejdem, se to mohnulo. Jo. To nevyndám. Tady vidíme oplachování komína. Ty vole, teď se zničil, ty jo, ale to se nesmí na urbexu. No, tady vidíš ten tvar, tady byl ten komín. Tady ten reaktor tady byl. Tady byl ten reaktor, no tak byl celý. A tady je komín z toho reaktoru. No, to je jenom takový přepad. A jak ten komín je ještě dobrý? Reaktorový. Komín je v pohodě, akorát jsem koukal, že je to poprskaný, ale to by nemělo ničemu hodit. Ne, to by nemělo, to se dá používat, normálně tady zatopíš. Já jsem za ní taky bral a nehejbe se. Počkej. Ukáž to divákům. Tak se hejbe. Aha, ale... Tak to je dobrý, aspoň to je dobře rozebrat. To je dobře rozebrat, no. Moje tam není ukotvený totiž. No, ale to se pak použije, ne, ty cihly. Jo. Tady právě bude jako stát ten reaktor nový, jo? Jo, nový reaktor. Tady to musí, to houští přijde pryč. Houští pryč, takže potřebujeme zapalovat. Takže tady bude takhle zachovalýho objektu. Jo, zachovalý objekt, to uvidíme. No. Tady právě jak jdeme, tak tady bude chodníček, jako tady přes to roští takhle. Jo, takže tady v roští je chodníček, no, tady vedou nějaký kabely k reaktoru. Tady já jsem byl z nějakých prašců nebo něco. No, z nějakých foše, no. Tady budeš a tady dřív byl mostek.
přes to, tamhle, vedle těch studny, kde už teďka můžeš šlapat. A tady já mám teďka naházený větve. A tady právě bude průchod tady do brány smrti. Jo. Brána smrti je vlastně tamhle. Brána smrti. Tady je vlastně i nějaký potrubí. Tím se vlastně napouštěl ten reaktor. Tam je studna pod tím. Jo, tady si můžeme prohlídnout vzácný potrubí z reaktoru. Vidíme tady vlastně trubku, trubku a trubku. Akorát, že to není zavřený, všechny ten bordel padá do toho. A kdo ví, co je dole, já nevím. To musíme zjistit. No a tady vlastně, kde teďka je tato krásná brána, která se tady nechá. Tak když půjdeš takhle sem, to natočit. No. Tak tady jak je ten sloup, tak ten se tady nechá. Tady ten plot přijde teda zbourat. Ten sloup se tam nechá a tamhle vedle toho stromu přijde druhý sloup a mezi to přijde krásná brána. A tady, jo. Tady bude, a bude se jezdit do roští. A tady se bude jezdit do roští. Tady takhle dolů. Já tady mám 4 metry, až změřej, kde to je. Tak tady dám druhý sloup a tady se bude jezdit dolů do toho roští. Jo, a to vlastně o to roští zastavíš, takže to v pohodě. No, to zabrzdíš z toho kopce. Tady je Ďatlovův pom. Ano, Ďatlov tady zemřel. Podívej se, jak daleko to vymrštilo ty dvířka. Jo, to je ale daleko vymrštilo, no. Tady máš filtřík na karburátor, na toho, na maneta. To mě tady vypadlo z té káry bez tak. Aha, já myslím, že to tady zůstalo originál černobylský. Ne, to spoznám, protože to jsem měl na tom žlutým manetu. Je dochovaná krásná chata u jezera. A už v ní mám teda daný věci, třeba hliníkový kola jsem tam. To tady, ta židle tady v rámci spolupráce s Ruskem a s Ukrajinou a s všemi mocnostmi byla dovezena vlastně, no, tady, z Čechoslovenska. Tady byl totiž kladivo a srp zelenou barvou, a už to není vidět. Jo, a tady máme chatu, kde jsou skládací škory. No, to jsem si přivez, abych mohl tady dělat na novém reaktoru. Tady jo, a vidíme, že zde je prostě sklad reaktoru. Tam je krásná plachtička. A to. A vidíme, že tady jsou vlastně třeba zásuvky a tady bylo dřív světlo, ale bohužel tu už není nic. To bylo všude, no. To bylo měděný, takže to zmizelo. Jo, všechno, co bylo měděný, tak vlivem toho žáru se odpařilo. Ano, vlivem toho černého žáru se to odpařilo. To úplně to zčernalo a odpařilo se to. Tady já jsem měl vytáhl tu budovku i s kabelem vlastně. tady. Takže tak, a těch tady bylo víc, já jsem jich tady viděl. Jo, tady jich je víc, no, to je úplně k ničemu, ale. To se dá všechno pryč. To je reaktoru nepodstatná věc. Důvodná zítka vlastně je tady. Tady je zítka a hlavně tady je schovaný ještě furt dřevo na topení. No, já jsem na to koukal teďka. I špalek tady je. Možná je tady i sekerka, ohořelej trám. Tady je nějaká, tady byla zítka i nahoře, tyjo, tady. Tady je právě dobrý, že když jsi na střeše tady reakční místnosti, tak můžeš rovnou do ty chladicí věže tamhle, jo, a takhle tady odsud. Tak. Ty vole, a to je jako, tyjo, jako přesně, lepší aktéry. Přesně proto v Černobylu to bouchlo, že? Protože oni to měli strašně daleko, rozumíš, to nemohli doběhnout a vypnout to, že jo. A pojď se tady, jo, od Velína hnedka k tomu a už můžu. Už můžu, no, Miller ví prostě, jak to udělat správně, no, proto to koupil, že jo, ten Černobyl. Já to tady zprovozím, tady pojede elektrika, to bude točit určitě. Tak, zatopíme v kotli. Jo, hadici. No, hadici taky, no, takže já jsem asi chopím nástroje a budu pracovat, nebo Miller bude dokumentovat. A přinesu stativ. Tak přines stativ, no. Jo. Kuč? Na tohle jsem chtěl, kuč. Je, ukáž, kde to? Ukáž. To tam tím směrem. Já jsem mi zlomil trochu. Plnej obličej mám ty hadice. Takže nyní jsme získali černobylskou hadici na reaktor a teď přijde ten nejdůležitější úkol. Musíme ji spustit. Milan Rybníkář, vole. Jakub Krčín. To je Jakub Krčín. To je ten, co dělal ty rybníky. Tak, spustíme do... Musíme ji spustit hlavně dolů. A tady odsud je to úplně ukrutnej záběr. No, ta hadice hlavně není rovná. Milan na to sere, že prej skočí. Milane, neskákej. Takže nyní zkusíme provoznit reaktor sáním. Ježišmarja, fuj. No to je fuj. Co když ty hadici něco je? Milane. Napojíme to na vejfuk. To nedám. Ten reaktor má moc velký stěpej ráz. Jsem ti to... Ale jsem to měl docela daleko. Nic jsem ti to říkal, ty vole. Jsi blázen. Ne, počkej, musím...
Lidičky, je to blázen, je to blázen. Ty vole, on tady najde 20 let starou hadici a musí ji odsucávat. 20 ne. Když mu říkám, nech to bejt, ne. Když mu říkám, ne, nech to bejt, já chci, vole. Musíš dát do videa, vole. Však tě tady točím. Já jsem regener. Tak, takhle on krade benzín z aut. Jasný. Takovouhle hadici přinese. Vždycky, jak jsou ty kamiony naparkovaný, tak tam jde pro naftu. Ale dobrý je, že nám se nemůže nic stát teďka, protože jsme youtubeři. Neměli bychom dřív vyndat ty věci z auta, než bude tma. To je pravda. Proč tady zprovozním reaktor? Já nevím, ty jsi začal. Já rád zprovozňuju reaktory. Já jsem neměl v plánu vůbec zprovozňovat reaktor. To je chyba. Dneska. To tě zajímá. No jo, ale dneska jsem to neměl v plánu. Tak jdeme osvět věci teda, no. Tak reaktor se nám pro dnešek nepodařilo zprovoznit, ale podařilo se nám zjistit, že hadice funguje. A tady mám bazar, tady prodávám stavební materiál. Mhm, já si musím nezakryt hlavně mikrofon, víš? Stavební materiál říkáš, stavební jo? Stavební materiál prodávám velmi levně. Chceš cihlu? Jo. No počkej, tuhle nechci, ta není celá. Jo, aha, tak počkej, tak vem si tady cihlu. Taky není celá. Aha. Tak tady si vám lihovku. To je hadice. To je hadice, vypadalo to jako lihovka. Tak si vám tady kus zdi, takhle celý. Ty, ale ten je zabetonovej, s tím se nemusím dělat. Hele, tady, koukej, ne? Vem si tady. A tak tady kus zdi. Ti to dám, zadarma. Ty jo, Miller, a ty jsi takovej štědrej. Chceš tady tu cihlu? No jo. To nevím, to jsem vykopal díru. No, tady jsem dělal, tak já jsem tady hrál to, jsem tady hledal s minometem, teda s detektorem, takhle. Takže jsem dělal ty. No a tady byla díra. Chceš rok zdi? Já ti dám rok zdi celý. Celý? Ty jo, ale on už je rozbitej. A je tvůj? Není, tady ten kousek ještě dobrý, podívej. To vezmeš, ty vole, dáš krásně do základu. No. Počkej, ale můžeme vyzkoušet, jestli s tím jdou házet žabky. Počkej. Počkej, rybník. Ponorky s tím jdou házet. Ještě hoď tak 20 000 žabek a rybník bude zavežený. Tamhle přijde nějaké auto, ale to je asi soused. No. Ale vypadá to na Felici, jestli to není Lukáš. Aha. Tak to byl Lukáš, to je modrá Felici. Tak já mu jdu nahoru v bráně. Čím teda to youtuber? Tady je youtuber, to je budoucí youtuber. Ahoj Lukáši. Ahoj, na diskotéku. Ahoj, tak já tady mám pod diskotéku. Tady přijde takový pěkný věc. Ahoj, oh, to si tam ani nemůžeme nechat. Ahoj, to vem. Tady tohle je budoucí youtuber a dostane zařízení provizorní. Ahoj. Na youtuberování. A tadyhle máš kouzelný klíč tady do toho. Takhle. Oh, děkuji. To ještě ani nebyli koukat tamhle na elektroměr. Teda na neelektroměr. Sice kopec, ale podívej, třeba tady tak tenhle ten plot. To je no, takový Lukášov plot. Plnej to. Plný a vodní je kabel dole u mě v dílně. Fakt? To tam bylo napsaný plot. To je úplně, to bys potřeboval, Lukáši. Já jsem si teďka asi 20 minut hrabal v zemi a vyhrabal jsem asi 20 metrů cikiny. Tady je udírna, tady je udírna. To je do udírny, husíkr. Tady už kabely zmizely. Tady zmizely, ale tady taky byla elektrika, tady byla totiž a tady střecha je a osvětlení a tak. To tady taky někde leží, ty kabely. Je škoda, že to takhle nechali pískat, jo? Jako... Ono totiž, já si totiž myslím, že původně ta byla tady ještě s touhle chatou. A tady měl jenom, tady totiž v tomhle byla herna. Tady třeba taky vede kabel. Tam je to vykobercovaný, je tam kulečníkový stůl a byly tam rulety a takovýhle věci. Tady umělej potok až k silnici. Tady byli mafiáni. Podívej, tady byla zacházky. No však tady bylo osvětlení, že jo? On to říkal, že tady bylo dřív osvětlení. A... To vede tady kabelu jak sraček. No a to ještě nevíš, co je tady trubek všude na vodu. No já jsem jednu vykopal, to bude na vidět. Tady jsou, hele, tady jdou všude, tak nahoru jdou trubky po celém pozemku, jdou trubky všude na vodu. No vrací a čerpá. Ne, podívej, tady třeba historická dobová trubka. No. Třeba takhle získáš kus trubky. No. Když potřebuješ si prostě pro trubku, tak si tady někde vyložíš. Ano, a tady, no. Tady je prostě něco a to vede toho, co se mě... Čo to bude uklízenýho. A také můžeš tady... Celý rok. To se zapálí a počítám s tím celý rok, že to budu řezat tady. A... Protože tady přes ten rybník bude vjezd tamhle. Budeš dělat full vatru. To budu. To máš jak... A kamna už tady, a už tady budeš super. No, tamhle. No. Tam je komín. Tamhle,
To se ti kouří jako z toho trávníku, jo? Jo, no, jo, to uvidíš, ta špěv okolo. To je krásný. No to propískáš. To je cajk. No a teď tam najdi přímo. Tady taky asi skříň nějaká další a tady už je jako krásný. A máš aspoň zásuvky hezký. Jednu. Ty baví ty kamery, a třífázový. Jak to tady dělali si kamerou, to je strašně no, to naházeli do betonu. No, vyšetřili. Ček, tohle je pletivo. Použitý no, jako armatura. A oni jsou na tom popisky, že jo, co kam vedlo. Tam jsou nemá papírky, je to tam napsaný. Já jsem právě tam četl. Kolečník. Já jsem tam právě četl plot, zvonek, plot, lampa, nebo co to tam bylo. To jsou, ale tohle jsou jako poměrně nový. Jako... No však to je z těch 90. let, že jo. No. A jestli chceš, můžeš si tady zatáhnout štěstí. Jo. Kdybys potřeboval krabičky, tak mám jich. No, ale těchhle krabiček. Ale podívej, jak je to krásně vypěněný. Co si o tom myslíš, Lukáši? Já myslím, že je to úplně ideální ochrana proti vlhkosti. Ta pěna, co sáje vlhkost. No. To vymyslel nějaký hrozně zkušený a šikovný člověk, tyhle zapinění. Nebys chtěl vůz? Ale zase, ty vado za koně. Chtěl bys ho? Na, no. Jako, a nevejde se do Felicie. Jako dřevo je v prdeli, ale jako ty kovové věci, tam jsou pěkný ty. No však, jako kdybys to chtěl, ti to nechám. No, nevím, to by mě vůzka asi vyhodil. Já bych ti dal jenom to železo, to nepozná, co to je. No, to pozná, co to je, to za koně, to bude mít Lucka radost. No, tam je vyhlídka. No, tadyhle ta vyhlídka, ta, už jsi tam byl? Ne, tam se nedá jít. Tam se dá jít jenom jednou. No, tam jako možná, kdybys rychle běžel a tak se tam dostaneš, nevím, jak bychom tě seznali. Lukáš si tady veme z auta. Tady si veme dárek. Tady si to vem, ty youtubere. Musíš to vzít orlíkem. Trochu. No, vyorlím to trošku. Já ti tam pak tomu vy... To je nějaký malý, ty jo? Jo, to pak dáš Kvídovi, on ti za to dá lepší. Vyhlad ti to u mě zprovozně, úplně. No. Ty vado, budu jak... Musíš jít jak ve Vegas. Můj rýmu tady hoří v Čechách rybník, no mě. Ty blbé, podívej, tam ti hoří strom. Tak vypadá. Jo, a myslíš, že jako hadice do... Už nemáme moc vody v reaktoru. Teďka musíme počkat, když to vyhodí. No ty vole, to začíná hořet ještě víc.